Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! To včera díval, jsem tam to. Kam nepíš, proč někam má někomu dávat bani? Au, ne, že ven? Kamo, a on nehuntinga, jo, to je free. Nemo nehuntinga. Každopádně je potřeba nějaký shieldy. What? Kam utekl tam ten? Nice. Každopádně mě tady utekl totálně free kill, jo, to je on. Až ten týpek nám nedá third party na hněvna. Ne! Vypadni! Ježiš, proč mu se spadnu před ksi? Náš ty jo. Jak si chillou tady tě godi? Co? Můžeš mě říct, kdy se vyhýloval? Hráč. Zdravím, zdravím, díky retro. Hraješ challenge? Ne, nevím, padly mě jenom huntingy. Je hraju. Čau Nautiku. Oh, let's go. Full duhovej loadout. PogChamp. Okej, ještě to vím, musím trochu upravit. Okej, let's go. Vezmu si jinček, že? Ne, tři bigy. Tři bigy. Počkej, můžu to hodit? Ne, nemůžu. Ale co se mám vzít? Zase, nevím, ten jack-jack nepopnul prostřed fightu, prostě. No, tak. Skoro. A když tak budu vědět, že je to tady. Dobrý.
Wow. Nice, kámo, budeš nějakou hodně, ale... To je jediný dobrý hráč v tomhle lobby, podle mě. Jestli zabiju jeho, tak zabiju už každýho. Ok, GG. Zabiju každýho. Ok, mám 3K matra. Čo to je, jako si myslíte, že mám šance na to tohleto vyhrát? Podle mě velkou, když nebudu idiot. A nějak nečouknu. Klasicky 1v3, že jo? Nahytuju úplně každýho. Ten tapek shockwave nul, nebo jako co to udělal? Ten frajírek. Public, nice. Tak jo. Běž rád public jenom se sniperkama, dej 10 killů. Nevím, jestli má snipu nebo ne, to je nejhorší. Kamu to, či ty tady jsou šok... Jo, on má ten granátomet, já jsou brain dead. Tak to lepá. Jako chceš kempit v baráku, jo, v publiku. Wow, super. Ježiši Maria, kámo, jak ty lidi hrajou. Já jsou 1v3 a fajtím je všechny, jenom já. Jeden utekl, druhý kempí za sohromem, třetí prostě v baráku. Ach jo. OK. OK. To je vyčilený kill. Takzvaně. Kamo. Dvě minička, no, tak. Vlastně teda moc nepomoh. A co ty, kámo? Tenhle tapek bude decent, no. Kamo sice jako kempí v publiku, ale tak si myslím, že mě zabije, nevím proč. Aha, no. Tak to bude těžký. Ach jo. Tak to nevím, jak udělám, no. Proč takhle hraješ v publiku? Můžeš mě to vysvětlit?
Kamo, vážně takhle hraješ v publiku? Tak se minu. Let's go! GG! Let's go, holy! Dua, hunting rifle change, 13 kilů, díky moc, že jste dokoukali tohle video až sem, budu moc rád, že dáte like, odběr, necháte nějaký komentář, hodíte si můj kód do item shopu, pokud mě chcete podpořit, a zatím čus!